Dneska se dozvíte, jak se má měřit správně chemické rudnice. Co je tady vůbec na tom napsáno? Co je H? Tady máme jednoho nezpředníka. Pak je H. Nevíme, pojďka. Aničko, co to je H? Nevím. Tak dopakuj, co je H. Nikdo. Tak to se zase opakuje celý ručník. A to je vodík. Když se podíváte na vás už tam na pravou stranu, je to tam stejně nebo není? Stejně vodíku, stejně kyslíku. Je to tak? Není to tak? Aspoň kdo se ozval? Doba, takže tím pádem tahle ta dolínce není konečně. Tak, a teď si vysvětlíme další. Dobrejte, hodinu končím já stát.
Takže to je